Takže, dobrý den. Vy vás tady vítáme v našich zprávách. Chvilku, pojď víc sem. Ještě, ještě. No. A právě nějakej v kalupě, nějakej tanec, nějaký, počkej, jak se jmenovali, asi Kačka, nějaká Nikola, tady rozjeli nějakou písničku, že to je slyšet až do Chorvatska, takže nevíme. Všichni musíme vám přinést jednu zprávu. Právě v Chorvatsku se něco stalo. To asi taková nehoda. Byly tam moc vody a přitom takhle velká bouře a někdo byl schovaný v lese a umřel. Bylo to mimino, který utekl mámě a pak šlo do nebe a nevím, co se stalo dál, ale myslím, že asi už umřel. Takže zprávy zítra, naschledem zatím.